Zdravíčko, vítám vás na pavoučí farmě, kde už se delší dobu marně pokouším získat na krumpáč kouzlo něžný dotek, abych mohl vyrazit do nedru, udělat si portál a vyrazit do nedru těžit nějaký materiál. Jak vidíte, už opravdu hodně diamantových krumpáčů, stále samé štěstí, účinnost, nerozbitnost, ale něžný dotek nic, už jich je asi, myslím, 10, 5, 6, 7, jo, 11. Tady mám přichystaný další na okouzlení, takže už asi prostě 10 krumpáčů, co znamená 30 diamantů, už jsem byl i znova v podzemí na úrovni 11 těžit nějaké diamanty, protože už mi došly. No a stále marně. A abych zopakoval celý proces, tak postavím se tady, aby chodili pavouci, vlezu si do pustím si F3 debug screen a pustím si inventář, aby mě to pustilo ven z okna a mohl jsem si to nechat v okně běžet a dělat si něco jiného zatím. Tady jsou entity, kde čekám, až se jich nazbírá 170 zhruba pavouků, které mi stačí od 0 až po 30, získat 30 XPček, 30. úroveň zkušenosti. A vypnu zvuk, aby nevřeštěli pavouci, mám to ve druhém okně a dívám se na YouTube videa a podobně. Až si tu všimnu, že je tu 170, tak se zase přepnu do okna, pustím si zvuk, abych slyšel pavouky. Tady touhle pákou jim ze zdola se vysune píst, který je tam uzavře a zabrání, aby tam chodili další. A touhle pákou musím napočítat 11 řízknutí. 1, 2, 3. Což je přidusí přesně tak, aby už stačilo je pak jenom rukou zabíjet. A z nich pak frčí dole, jak vidíte, XPčka. Taky to má takovýhle error, že oni občas vypadají, že vylezli, ale ve skutečnosti nevylezli, klidně můžu stát u nich a nekousnou mě. Oni se tam zase okamžitě vrátí. To je normálka a toho bych se nebal. Dělají to nejenom, když je zabijím, ale i když se tam střádají, když u toho jenom stojí, tak čas od času se objeví pavouk tady a zase blik, zase se vrátí zpátky a nic mi neudělá. Takže jak vidíte, stačí jenom rukou, teď se zase vrátí blik, stačí rukou prostě je mlátit. Dole hezky nabíhají zkušenosti, až jich budu mít 30. Tak, tak je nevyberu všechny, abych pak mohl zase získat první levely a lezu v diamantový krumpáč, 30. Přinesete mi štěstí, nepřinesete, štěstí tam mám, ale já chci ten dotek, takže opět neúspěch. A můžu zase dalších 20 minut čekat na dalších 160 pavouků, než se nazbírají. Tady ty dobiju, abych získal nějaké ty první jakoby úrovně hned. Na ty první úrovně stačí málo těch bodů, takže je dobré nazbírat z nich jenom těch přesně 30, ty vypotřebovat a pak ten zbytek použít na zase od začátku na ty pták. Pozbírám lup, otevřu jim zase cestu a pokračujem v dalším kole. Proč to říkám? Říkám to proto, abyste viděli, jak je to otravný proces. Hlavně, když čekám těch 20 minut a oni se mi nastřádají a já tady pak pomocí té páky, když mám čekat těch 11 kviknutí, tak se uklepnu a zabiju je všechny, protože to nestihnu po tom 11. kviknutí otevřít a oni jsou všichni pryč, žádné body z nich nejsou tím pádem a musím čekat dalších 20 minut. Takže teď se ještě najím. A tím pádem jsem se rozhodl, že si to už konečně zautomatizuju, že abych nemusel počítat těch 14 kviknutí, ale zapojím si tam časovač, který bude přesně danou časový úsek odpočítá a sám ten píst vlastně otevře a zavře přesně na tu danou dobu, kterou potřebují. Tady se zbavím toho krumpáče opět další do, myslím, že už je 12. A přesunem se do kreativního režimu, abychom si ukázali nějaké nové funkce těch ruditových obvodů, které budou potřeba k zapojení časovače. Takže, co to dělám? Jo, je ten hráč a myslím, že pískoviště nebo test, asi test, že? Pískoviště
Jo, tady jsem dělal pokusy s pístama. A tady je, jo, to je ono, no, dobrý. Tak já se ještě přesunu do té správného. Myslím, že test je ten YouTubeové tréninkové místo. Ano, tady jsem dělal ty experimenty s vodou. Tady jsou ukázky, jak fungují ty rudity a spol. Takže dneska se naučíme něco o rudítové louči, torčka. Nějaké vypínače mám, písty mám, abych to mohl demonstrovat všechno, to by mi zatím mohlo stačit. OK. Když někam zarazím rudítovou louč, nic zvláštního se neděje, jak vidíte, tohle neudělalo nic, nerozsvítilo to žádné okolní kostky. Když ji zapojím takto, taky nic. Rudítová louč nic nedělá s tou kostkou, do které je vsazená. Ať z boku nebo z vrchu, tak tu nijak nenapájí. Ale co kostka dělá, rudítová louč dělá, je to, že já tady vypnu, ať nám tady nedělá chaos. No já si tu postavím nové pokusné políčko, na kterém to bude snad vidět. Udělám to ještě takto. Tak, ještě, ale šupky, dupky, hampty, dampty. Tak, a když tu dám louč, tak nic, ona je to osvítila, jenom jakože svítí ta louč, ale to nesvítí kostka. Ale když ji dám tady z boku, hele, jo, rožne se tady tahle kostka, a ještě to demonstrujem takto. Co dělá louč, když se dá z boku? Ona nabije tu kostku, ve které je sama, plus jednu kostku nahoře. Tahle kostka nesvítí, není nabitá, ta svítí jenom proto, že se dotýká kostky, která je nabitá, což je tady ta kostka, což se dá ukázat, jo, jak je vidět, tady ta kostka, tady ta vzdušná, vlastně tak všechny ty kostky, které k ní přináleží, jsou nabité. Má to zvláštní výjimku, že právě se nenabije ta kostka, ve které je samotná louč. Přestože tahle kostka je nabitá, tak by měly všechny kostky, všech šest kostek kolem ní vlastně, jo, svítí. Ale tahle jedna má výjimku, protože v ní je ta louč zastrčená a ta louč nikdy nenabíjí, nebo jak to nazvat, tu kostku, ve které sama je připojená. Proč tomu tak je? A ještě nabíjí tu vzdušnou a nabíjí tuhle tu kostku nad sebou. Čili tyhle dvě kostky se stanou nabitými díky louči a jsou schopny tím pádem prosvěcet kostky kolem sebe. Proč není napájená tahle ta kostka, ve které ta louč je umístěna? To je proto, že umístím-li louč do kostky, tak a tu kostku nabiju, například si tu dám páčku, takto, tak ta louč zhasne. Když ji zase odnabiju, tak se louč rozsvítí. Jo? Ona se chová, louč se vždycky chová přesně opačně, než je ta kostka, ve které je zastrčená. Když je kostka nenabitá, louč svítí. Když je kostka nabitá, louč zhasne. Proto ta louč nenabíjí tu samotnou kostku, protože to by vlastně vznikl nekonečný cyklus. Louč by nabila kostku, což by způsobilo, že louč zhasne. Čímž by přestala kostka být nabitá, což by znamenalo, že louč se rožne. A takhle by sama sebe neustále vlastně blikala, což i se dá demonstrovat takto, že jelikož tahle kostka vzdušná, ve které je louč, je nabitá, tak od ní můžu teďka vést signál a můžu ho zavést zpátky do té kostky. A teď jste viděli, už se rozblikala, až zasyčela a spálila se vlastně. Ale není spálená trvale. Jakmile to přeruším, tak se to zase spraví. Ale jakmile ten obvod uzavřu, to znamená, louč svítí, tím pádem jde signál, jo, je nabitá tahle kostka, tím pádem napájí ten drát ruditový, kterým ten signál zavedu zpátky do té kostky, což jakmile je ta kostka napájená, jo, ruditová louč zhasne, což znamená, že se zase, jo, ona prostě zhasíná a rožíná vlastně sama sebe. Spálí se tehdy, když je ten cyklus příliš rychlý. Když použiju opakovač
a dám ho sem, jestli se mi to povede ve správném směru, takto, tak už je to v pořádku. Už se, jo, spálila se, ještě to bylo moc rychle. Tak já tady na tom opakovači jde nastavit zpoždění. 1, 2, 3, má 4 polohy. V první poloze má zpoždění desetinu sekundy. Čili když tady to se rožne, tak tady tohle se rožne až za desetinu sekundy. On zpomalí ten. Takhle jsou to 2 desetiny, 3 a 4 desetiny. Takže když tady se to rožne, tak to 1, 2, 3, 4 a pak teprve se to rožne tady. Což už by mělo stačit k tomu, aby, proč to teďka nesvítí, musím se to aktualizovat, tak jo, a teď to bliká dostatečně pomalu, aby se ta louč nespálila, ona se spálí, teď můžu zkusit, teď to bliká rychle, teď to bliká, jo, čím dál pomaleji, jak měním to zpoždění. Přičemž ta desetina sekundy je málo, to způsobí ještě, že se spálí. Ale 2 desetiny už jsou v pořádku. A stane se, že zůstane spálená. Jo, teď to bude blikat prostě furt pryč. Když ji nechám spálit. A tady to třeba přeruším. Jo, tak to taky funguje. Aha. Tak jo, tak nic. Dobře. To jsem nechtěl. Takže to je funkce louče. Tomu se říká invertor. Ona invertuje vlastně signál. Když to tady svítí, tak ona nesvítí a opačně. Dělá vždycky opak toho signálu. No a teďka uděláme zákeřnou fintu, která hrozí tím, že zničí vesmír, protože je to dělení nulou. Nevím, jestli to bude takhle se dotýkat. Zkusím to. Jedna torč zde, druhá torč zde. Navzájem se napájejí. Jo, jak vidíte, tahle svítící torč samozřejmě zhasne tuhle, protože ta kostka se stane napájenou a to znamená, že ta torč, která je ta pochodeň, která je k ní připojená, zhasne. A udělám to tež tady. Tak, ještě to udělám. Aha, dobře, tak to udělám, ať to je hezky symetrické. Tak to udělám stejně. Tak, jestli se nepletu. Je to stejné. Teď to vidíte symetricky. Když svítí tahle louč, tak se tady ten signál přenáší a zhasne tuhle louč. Tahle louč, když zhasne, tak vlastně zhasne zároveň to napájení do druhé kostky, takže tahle může svítit. Tohle je stabilní stav, který se udržuje. Ale stačí, abych například někam do té zhasnuté části přivedl svůj signál, blik, a celé, teď to můžu vypnout a už to zůstane svítit a celé se to zase přepne, protože tím, že jsem tu zavedl signál, tak jsem zhasl tuhle louč, protože ona dostala napájení, ta její kostka, a tím, že se zhasla tahle louč, tak přestala bránit této louči ve svícení, takže ona svítí. A tím, že svítí, udržuje tuhle zase zhasnutou, takže opět ten stav je stabilní. A zase, když přivedu teďka zase nějaký signál, ono dobré to je demonstrovat možná na tlačítku, protože tlačítko je jenom krátkodobý, takto, stačí tlačítko, nestačí, mám to blbě, ano, tlačítko musí jít nahoru, o jedno výš, tak to dám tlačítko a když ho zmáčknu, tak se to zase celé přepne, i když pak tlačítko už se vypne, tak to zůstane vlastně zase přepnuté do tohohle stavu. Jo, je to takové trochu zvláštní, prostě zacyklené samo do sebe, tak to je takové trošku antiintuitivní. Ale v principu tento obvod způsobuje, že vždycky tím, že přivedete krátký impuls, stačí tlačítko na tu zhasnutou část, tak se to celé přepne a zase svítí ta část a ta druhá zhasne a zase druhé tlačítko a dá se to přepínat. Takže tohle je základní obvod a teďka můžu udělat to, že já to odstraním, ať nás to neplete. Myslím, že jestli se mi to povede srozumitelně vysvětlit, protože tohle je takové opravdu složitější téma, ale o to zábavnější vysvětlování, protože to je výzva. Pardon. Tak, to, co chci udělat, je, že zapojím odsud na vstup. OK.
Takže tady zapojím smyčku, která bude přivádět ten signál opět sem. Teď se to pravděpodobně, jo, ono to nedošáhne, tady je potřeba repeater. Takže dáme tady opakovač, aby to, jo, tady ne, tady to nedošáhne, aby to posílil, takže ho dám třeba tady. Tak a teď to propojím a teď to bude, jo, teď se rožlo zase tohle a bude to prostě rožlé. Já nastavím na opakovači delší čas, aby to snad mohlo být vidět a dám tady tlačítko. Tak a teď když ho zapnu, jo, když ho zapnu, tak se to na chvilku přepne do toho druhého stavu a pak se to se přepne zpátky. Protože tady přivedu napětí, řekněme, nebo energii. Když ji tady přivedu, tak tady ta kostka se stane napájenou, tudíž zhasne tato louč a tahle se rožne. Ona, a zároveň ještě jde signál tady přes ten opakovač, který ho spoždí na 4 desetiny sekundy. A díky tomu, teď to dám, jo, nepřepnu to zpátky, díky tomu, poté, co se to takhle přepne, tak za 4 desetiny sekundy potom se tu objeví signál, který zase zhasne tuhle louč. Jo? Když máš knoflík, tak se ta louč, tak se ten stav změní na stav, kdy svítí tahle louč. Ale trvá to jenom ty 4 desetiny sekundy, protože za tu dobu pak sem přijde signál, který znova to přepne do toho prvního stavu. Asi si to video zastavte a podívejte se na tohleto zapojení. Třeba vám to bude jasnější. Teď jsem se do toho, mám pocit, že jsem to nevysvětlil dobře, že jsem se do toho zamotal. V tomto stavu zmáčknu tlačítko, tahle ta část se stane svítící, čímž zhasne tuhle druhou část, ale jen do doby, než tam dorazí za ty 4 desetiny sekundy ten signál, který to zase přepne. No a pak už je jenom otázka toho, kolik těch repeaterů dám za sebe, jak velké zpoždění získám. Můžu to udělat tak, že tady začnu dávat jeden, druhý, třetí, čtvrtý, dám jich tu zo pár, ten jsem dal špatně otočený, tak to například. Tady to propojím, aby tu šla elektřina, tak a teď je jich tu, že jo, několik, takže teď bude ta doba, než to tam projde tím repeaterem a zase se to, jo, ještě můžu nastavit všechny na max a v tom případě budou schopni udělat několik sekund. Zpoždění. Takže když si představím, že tady bych zapojil píst, který mačká ty pavouky, jo, můžu ho tam dát schválně demonstrativně. Tady dáme píst, který se tím pádem vysune, běží tady čas, repeatery běží a zase se zasune, až uběhne ten čas. Takže to je přesně to, co potřebuju na pavouky, potřebuju píst, který se na tlačítko vysune na nějakou nastavenou dobu, kterou si tady nastavím na těch repeaterech a zase se zasune. Podle předběžných výpočtů a spíš videí teda z YouTube, je jich třeba asi 14 těch repeaterů. Na jeden repeater spotřebuju tři rudity, takže 14, řekněme 15 krát 3, 45 ruditů, to se dá, to mám, a ze spodu je kámen, takže to je v klidu a na louče. Takže tohle zapojení použiju a pomocí něj si udělám časově nastavený mačkací píst. Takže jdeme zpátky a jdeme to stavět. Tak, já to zkusím za provozu, ať je to zajímavější, nebudu si vypínat monstra. Ale každopádně, co to mám za ten, to je, jo, to je takový běžný krumpáč spotřební. Ale budu tedy muset si tady odsaď to bude pravděpodobně, jo, já nemám nic vlastně, asi musím zajít nejdřív pro
pro materiál, pro rudit a... Kýž! Pardon. Takže co, potřebuju rudit? Ještě se můžeme podívat do... Pardon. Do návodu, ruditový opakovač, ano. Nějaké to dřevo, hladký kámen a rudity 45, pokud jich bude stačit 15, řekněme, že si jich vyrobím 20 rovnou, 20x3, 60, 60 kamenů, 60 ruditů a 40 tyček. Jo, to se dá, to bych měl mít. Takže jedem dom. Zase se urodili slizouni. Kde to sem? Tady chci jít nahoru. Do skladiště. Tady? Jo. Takže vezmu si třeba dva štosy těch. Já mám 20, potřebuji 60. To by mi taky mohlo stačit, ale ještě si můžu dřevo, i když já jsem asi nezasadil žádné stromy. Potřebuji tohle, jo, a hladký kámen. Hladký kámen. Jsem tu někde měl. Budu si muset napálit, že by. Myslím, že jsem ale měl. To je štěrk. Ne. Aha. Jo, tady mám. Takže si vezmu taky dva štosy. A dřevo, aha, takže dřevo si pomůžu tady taky. Tak fajn. To vypadá se stromovou farmou. Já jsem tam posekal stromy a nic jsem tam asi nenasadil. Aha. Tak já si vezmu ještě nějaké sazeničky. A cestou kolem, jo, tady bych měl mít hotové, aha, železo a teď tam může teprve zlato. Jinak uhlí jsem tady celé znova naplnil a znova jsem to odstartoval, můj pokus, jak dlouho to vydrží. A když použiju ten in-game info, tak ono mi to ukazuje, ne, co jsem napsal v době, enable, aha. Tak ono to tady ukazuje den 174. a čas, to je čas ve hře, takže 174 dní hry a mám poznačeno, že 167. den jsem pustil to uhlí od začátku a zatím, jak vidíte, teda tím pádem 37 dní zatím uběhlo, takže tady pak uvidím, jak dlouho to vydrží zhruba herního času. Ne, sable. Aha. Tak. Takže tady se mi teď zlato a tam to je všechno. To mám ještě z poslední výpravy železo a zlato, co je třeba přetavit. A říkal jsem, že chci stromečky, které to jsou tady. Jo, vidím, že mi zase těch pavoučích čís bylo spousta, tak to můžu vyhodit, tím pádem už mám plnou tuhletu bednu. Takže tady jenom fláknu pár stromečků. Jak to tu je? Rozestup 1, jestli se nepletu. Tak, to by zatím stačilo. Zbylo mi spousta stromků, ale to nevadí. Tady už je hotovo. Tady by se také dal uplatnit ten časováč, abych nemusel čekat, až mi to spláchne u páčky, ale prostě zmáčknu tlačítko a ono to pustí vodu na tak dlouhou dobu, kolik je nezbytně třeba k tomu, aby to stihlo všechno spláchnout. Takže tak, jdeme dál. Aha, jsem mohl skočit dolů. Vlastně nemohl, protože jsem chtěl ke stromkům,
ale mohl jsem využít vodní brzdu. Takže do vláčku. Oni, když vzdálenost větší než 100 nebo kolik to je, tak oni zase zmizí, když se od nich vzdálím na větší vzdálenost než 100. A zkusím si udělat páčku, jenom abych otestoval, že to funguje, jak si představuju. Jo, jasně, ano. Takže tady, no. A odsud se budu chtít dostat někam do podzemí, tam je, pod náma je ovšem chodba, prostor, takže tam, jak budu chtít daleko zajet, takhle dolů a ještě dolů. Tak, protože tady budu chtít podlahu, po které se dá chodit, takže tady bude, musím vymyslet, jak hluboko to musím zapustit, jo, tady odsaď vybírám loop, takže tady bude muset být v podstatě díra, protože tady není jak bych to udělal. Aha, můžu to udělat ještě jinak, můžu jít níž, dobře, protože stačí napájet tuto kostku, protože to je jedna z těch kostek, které se dotýkají toho pístu, tudíž kterékoliv takové kostky on může být napájen, takže můžu dát tady. A páčku jsem zase někam přemístil mimo dosah. Jo, a teď jsem tam nějakým pavoukům ublížil. Ochránci pavouků budou na mě vyběhnout. Takže takhle a tady v této hloubce budu tím pádem moct vyrábět. Tady nemůžu asi, že? Tady bych se ještě, tady hrozí, že se prokopu k pavoukům taky. Tady je to nebezpečné. Myslím, že tady ještě můžu. Teď se na mě někde vyhrnou a už jsem objevil ten. Tak. Jestli se nepletu, oni jsou v tomhle sloupci. To znamená, že tady to ještě zruším. Ano. Tady je to v pohodě. Jo, jo. Takhle nějak a tady na tom stojí ten pís, to musí zůstat. Tak, já si odkopu jenom, abych si jakoby zobrazil, co je nutné minimum. Tak jo, co může jít pryč a co musí zůstat, aby pavouci neutekli. Tak, takže tady a tady budu budovat teda nějakou to zapojení. Budu potřebovat trochu místa právě na ty repeatery, protože těch tam bude muset být víc, jak jsem říkal, a musí být propojené. No, uvidíme. Tak. Takže to by mohlo být ono. Tady to ještě zase zavřu, aby nějaké příšery mi tu nevtrhly. Tak. To můžu udělat trošku místnost z toho, zvětšit to. Může jít pryč, tak. Ta lopata, když je diamantová a nakouzlená, tak to jsou pecky. Tady už můžu zavřít i tu střechu, protože tady mám pak žebříkem se dostanu zpátky nahoru. Takže takto. Tady je pís, který se vysune ze spoda a začne je mačkat. Tohle to tu taky myslím být nemusí. Ano, tady pak je ten prostor, kam já chodím vybírat lup. OK. A tahle kostka je nutná, protože ona napájí, nenapájí. Oni jsou tady, ano, napájí, to je ta kostka, která napájí ten pís, který je nad ní. Takže tady dám zpátky ještě tak. Takže tohle to tu musí zůstat a tady mám výstup, který chci použít. Já si tu udělám, ještě tu místnost takhle rozšířím. Možná narazím na nějakou
jeskyni ještě přitom. Takže takhle uvidíme. Tak. A odsud by to mohlo vést. Já si to musím... Tady budou někde... že by tady bych dal ty dvě ruditové louče, které se mimochodem vyrábí stejně jako klasická svítící louč, ale místo uhlí je tam rudit a nevyrobí to z jednoho ruditu čtyři louče, jako vyrábí svítící louče, když z jednoho uhlí se dají čtyři louče, tak tady je to prostě jenom jedna, z jednoho je jedna. Takže si je vyrobím, budu potřebovat, že jo, pro začátek dvě na to, ale pak budu potřebovat ještě spousty na ty repeatry. Tak a teď si tady teda udělám ten princip, jedna louč, druhá louč. A musím je do kruhu zapojit a to jsem udělal asi příliš blízko, protože odsaď mi to nevyjde, takže ne, musí to být dál. Musí to být dále, já si to vyznačím nejdřív samotným ruditem. Tady potom bude výstup, řekněme. A v ideálním případě tady bude ta jedna louč a tady bude ta druhá. To udělám tak a tak. A teď se asi vysune ovšem píst, protože ta louč začne napájet. No nevadí, tak to zabije pavouky, už tam trpí, už je po nich. Tak, tady bude ta druhá louč, ke které povede tlačítko, které bude, ne, tady povede tlačítko, jasně. Tak to je dobře, to je správně. Tak a teďka to, stačí to takto? Ne, z téhle louče se musí napájet ta, aha. Se musí napájet ta druhá. Co už nějak se neděje, takže to musím udělat takto. Jo, teď hasla. Aby to bylo, aby to mířilo do té kostky, když to vede jenom tady, tak to, tak jo, ono to vede rovně, nemíří to do té kostky, tudíž to nenapájí. Takže ta, já to musím přivést jakoby ze strany, aby to napájilo tu kostku a tím pádem zhasínalo tuhle louč. No a tady je ten druhý obvod. Tam vypadla teďka louč, který stejně tak musí vést o jedno dále a napájet takto. Symetricky. Tak. Vyjde. Zavřu. No, tím mám to základní blikátko a já chci, když tady bude tlačítko, které tady přivede ten signál, normálně to bude svítit tady, což můžu teďka udělat rychle tak, to přepnu. Teď, jo, teď je píst otevřený a trvale to svítí takhle. Tohle je výchozí stav. A když já tam nahoře zamačknu tlačítko, které bude napojené na tuhle větev, tak ono rožne tento píst a tady ten zhasne a odsaď tedy tím pádem vyvedu signál na ty repeatery. Jak to udělám? Zkusil bych to začít tady, vyrobím si teda repeatery, k čemu už budu potřebovat pracovní stolek, který si to udělám, nebudu kvůli tomu chodit nahoru po každé. Takže si ho dám třeba tady do rohu. Vyrobím si tedy ruditové louče. Říkal jsem, že 3 na 1 a že jich chci asi 20, takže bych jich teoreticky měl vyrobit 60, což bude potřebovat 60 tyček a 60 ruditů. Takže 60, ne, pardon, louče jsou 2 na 1 repeater a jeden redstone se tam dává jako takový rudit. Takže na 20 jich budu potřebovat 40 těch loučí. Mám 35. tyček, takže ještě 39, tak 43. Teď z nich udělám 43 loučí a musí to být hladký kámen. Takže takhle
Louče sem a mezi ně Rudity. Já, jak to udělám? Aha, nejde odebrat jeden, ježišmarja. Ne, tak 14, 15, 16, 17, 18, 19, tak 20 jich tu je. Takže teď, když to udělám se shiftem, tak mi to vyrobí 20 repeaterů. Pohoda. Tak. Zbylo mi 45 těchhletěch. Tak a teď tady můžu začít klást repeatery. No se to k němu otočí. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Až to bude končit tady, otočí se to k němu. Ano, tady bude poslední. No, tím pádem budu muset ještě kopat. Mi to tu vyšlo. Vyšlo to tak zajímavě. Kolik jich mám? Ještě 12. Vidíme. Ale já nemám... Aha, já jsem si to blbě rozmístil. Nemám louče tam, kde jsem zvyklý, na pětce. Tak... Takže tady budou další repeatery a já zkusím, řekněme, že by to bylo takto velké, já tu zkusím trochu hádovité umístění, že tady, no, ten je špatně otočený, anebo ještě jinak, tady budou zpátky, kde můžou být takhle a zase takto a ten musí být delší, jo, tak teď jsem jich tu dal možná až teď, že tohle je blbě. Ještě bych to udělal takhle. Abych vysvětlil logiku, teďka když bych je, já to chci udělat, jo, že to bude naskládané, že jo, takhle repeatry, pak takhle a takhle, abych šetřil místem. Jenomže když tady teďka ty dva repeatery propojím, tak to je v pořádku, to vede takhle. Ale když teďka budu chtít propojit zase tyhle dva, tak se mi to tu celé spojí. A tím pádem to přeskočí celou tu vnitřní, že jo, ten signál by šel rovnou tam dál a neprošel by tady touhle větví těch repeaterů. Takže já musím jedny z těch repeaterů jakoby vysunout dál, to znamená, že tady tyhle repeatery udělám takhle, teď je tím pádem můžu propojit a můžu propojit i tyhle dva, že se to teďka nepropojí, není to, jo, vedle sebe. Takže teď to má takovouhle řadu celou tam a zpět, akorát ještě teda tady mi zbyly dva. Repeatery mají směr, jak jsme si říkali, je tam šipka, kterou oni v opačném směru nepropustí ten signál, takže je třeba přitom, tady ten mám opačně, zrovna se dívám, přitom jejich umístěvání musíte stát, že ho chcete umístit jakoby ve směru od sebe. Je umístuje tak a tady ty dva zase můžu tak. A v podstatě hotovo, spožďovací linka z 20, akorát je všechny musím nastavit na max pro začátek. A bude experiment, kolik jich je třeba a jak mají být nastavené ty spoždění, aby to ty pavouky akorát zabilo. Teda akorát nezabilo. Těsně nezabilo. Tak. Takže teď, když sem přijde signál, tak to tady přijde, to se překlopí, tady to se rožne a bude to rožnuté tak dlouho, dokud signál nedoputuje až sem, kde to zase překlopí zpátky a rožne to tady ten. Takže uděláme test, dám tlačítko nemám, udělám si kamenné, takhle, ne, takže asi z toho hladkého, jo, čudlík dáme zde a teď blik, vysunul se ten, běží tady. Tam. Teď zemřou, už umřeli, takže někde tady dokonce všechny navíc jsou zbytečné a zase se to zasunulo. Ale evidentně můžu teda, jsem ty repeatery naddimenzoval poměrně dost, takže které já vynechám. Já vynechám tyhle, zkusíme, ojojoj, příliš dobrý krumpáč. Takže to zkrátím o několik repeaterů. A
zkusím to znova, jestli už tam nějací pavouci nalezli, tak můžu posčítat těch 11 sluchově. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nevím. Asi musím chvíli ještě počkat, až jich bude víc. A knoflík si tu nechám, ten bude jako takový servisní, ale ten pravý knoflík samozřejmě bude nahoře teprv. Ještě tu asi trošku těch pochodní, ať se mi tu náhodou nezjeví příšera nějaká. Pro jistotu to tu přesvítím trochu. Tak. Takže jdu nahoru se podívat. Nazbírat nějaké pavouky na pokusy s časováním. Pojďte. Tady z nich vypadly věci. Už to má zase 40 minut tradičně, no jo no. Tak a teďka ještě musím se zamyslet, kam dám to tlačítko. Jo, ono se to musí dostat od tlačítka. Já ho můžu nechat tady a vést to od něj takto. A nebo ho dokonce můžu, tady to můžu zrušit a dát to sem a to pořád mi ještě nepomůže, to bude, no navíc ne, to nemůžu, to by bylo málo, to musí být takhle vysoko přímo pod tlačítkem. Bych to udělal, nějak přemýšlím, abych to udělal tak, aby ten to vedení bylo skryté, ale v tomto případě to moc nejde. Takže takhle zpátky a opravdu budu muset takhle po povrchu to vést. A tady dám tlačítko. Au, zase to stihli tradičně. Tak co, jo tady, tak jedno tlačítko. Dám si ho zde, tak. Tím pádem tam bude muset být, to je blbé, tam bude muset být díra, no. Ne, a dokonce tady nemůže být, aha. Protože tím bych si přerušil to vedení zase. Jak bych to udělal jinak? Neudělal, prostě tak to musí být. Jakmile je tlačítko takto umístěné, tak hledá jako za ním, za zdí, to lze vést, ale tady nepůjde, takže tady bude muset být sklo, abych to nepřerušil. A sklo možná tu mám. Dobrá. Jinak bych musel někde pro písek daleko. Takže tady může být sklo, protože ono nepřeruší, ale tady už být nemůže. Tady prostě hold. Je to tak blbě. OK. Pavouci se nashromáždili, takže jdu to zkusit upatroníž, abych viděl na to postupující světilko, abych viděl vlastně kolik, u kterého repeateru umřou pavouci, kam až dojde signál, takže jdeme na to. Už umřeli, takže poslední tři bych ještě vynechal. Tam někde už je, aha, tady se mi to spojí. Takže tyhle tři. Dobře, řekněme, že ještě potřebuji dva repeatery k tomu přidat, takže já to zkusím dát tady. Jeden, dva přidat jsem říkal, takže tady by to šlo takhle tím pádem zkrátit celý proces takhle. Akorát teď, jak jsem tam dal ty nové, tak oni nemají nastavené, oni se vždycky položí se zpožděním jedna. Tak, takže kratší verze. Uvidíme, tohle by mohlo. Já teď nevím, jestli jsem jim, jo, svítí to, takže jsem jim zavřel asi ten příchod, takže tam musím zajít, otevřít zase vstup do vraždící komory. Tak. Je jich pár, ale to stačí na testy. Pojď, ještě ten jeden vešel se tam, no tak zůstane venku. Tak a jdu to zkusit zase znova. Tak. No, myslím, že to vyšlo teďka hezky. Já bych tam dal ještě jeden, který se mi tam nevejde rozumně, sakra, zrovna tak blbě to vyšlo. Tak já můžu... Tady dám jeden a zapojím ho teda až takto.
Tak. A teď už je to zabije, podle mě. Ale bude to, já zkusím dát jenom desetinu právě. Myslím, že to vypadalo, že těsně nějak těch tady, jo, těsně je to před zabitím. Ale bych chtěl nastavit prostě maximální čas, co to jde, kde ještě je to všechny, kde to nikoho nezabije, ale zároveň budou tím pádem co nejtěsněji před smrtí. Takže si budu hrát s těma desetinkama a potom ještě štelovat přesně tu hranici. Já tam zajdu. Já si tu dám páku, asi abych mohl zavírat ten přístupový vstupní bod i odsud. Dám si ji třeba tady. Tam nahoře ji můžu, když to jsem asi mohl i ze zdola vlastně tím pánem vypnout. Tak. Takže zase otevřu komoru, napustím tam nějaké pavouky. Zavřu, zkusíme to odsud. 1, 2. Jo, teď je to zabilo všechny. To bylo moc. Navíc tam bylo pár už jako poškozených, které nebyly čerství, takže to je jasný. No, takže zkusíme tím pádem. To už je zabilo, takže tady ta desetina navíc je zabila, jak se zdá. Takže já tady uberu opět jednu desetinu, místo 4 to nastavím na 3. A zkusíme proces znova. Já to zkusím zhora, ať na ně vidím přece jenom. Hlavně, že jsem si tam dal ty páčky všechny. Takže teďka je zavřu a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jo, to vypadá, že jo, teď by je mohlo jít rukou. Je mrtvý, je mrtvý, je mrtvý. Takže paráda, myslím, že to mám. Časování je nastaveno. Teď je tu nechám trošku víc jich nashromáždit a vyzkouším si ještě, že když to spustím, že nikdo z nich nezemře v ideálním případě. Pokud mají všichni ti pavouci stejné zdraví, ne že se každý poškodil třeba pádem do té vody, snad by si ublížit neměli, ale teoreticky si někde tam cestou můžou nějak ublížit, takže tím pádem oni pak začínají každý s jiným množstvím života, tak někteří ti, co ho budou mít nejmíň, tak ti třeba umřou, ale uvidíme. Zatím teda ještě slezu dolů, naposledy vám ukážu, teď už je to jenom ona o štelování toho zpoždění. Naposledy vám teda ukážu celou koncepci. Tady to jsme si ukazovali v kreativu, to jsou dvě rudytové louče, které se navzájem vždycky vypínají a podle toho vždycky, když se přivede do té vypnuté části energie, například tlačítkem krátkodobě nebo páčkou dlouhodobě, tak způsobí přepnutí tohohle obvodu, že se tomu říká klopný obvod, protože se překlápí mezi několika stavy, v tomhle případě mezi dvěma stavy možnými, ve kterém je, že buď je ve stavu, kdy tahle ta část svítí, nebo je ve stavu, kdy tahle ta část svítí. Takže přivedením energie do té zhasnuté části se překlopí do toho druhého stavu, což by tak zůstal natrvalo, kdyby ovšem zároveň s tím překlopením, zároveň to přivedení energie jej přivede tady, kde ona postupně putuje a putuje zpomaleně, až doputuje sem, tak se dostane do části, která je zhasnutá, protože jsme říkali, že to překlopí, takže teď je to po zmáčknutí toho tlačítka, je to, že tady ta část svítí a píst je otevřený, tady ta část je po tmě, dokud k ní nedoputuje ten signál, který opět to samé přivede energii do té zhasnuté části, což znamená, že se obvod opět překlopí do toho druhého stavu, což je opět ten výchozí stav a v něm už zůstane zase, dokud se nezmáčkne tlačítko. Snad je to pochopitelné. Takže já jdu teď nahoru, zkusit si pozabíjet trošku, už snad jich bude víc, kolik jich tu teď je. Teoreticky nějakých entit 12, to je nic moc, ale pojďme. Zavřu jim vchod a když se tam objeví takový ten bílý obláček, tak některý z nich zemřel. Perfektní, ani jeden, jsou tam všichni a stačí jedna rána, co rána to mrtvý pavouk, takže paráda. 17, 18 XPček zkušeností. Super. Ještě se dá? Jo, teď se to nedá, protože to tak nemám zapojené. Dobrý, nic. Takže vyberu a mám. A pustím tam další. Takže OK. Takže v dnešním díle automatizace pavouků proběhla. Tady bych to mohl zakrýt leda, ještě možná půl blokem dát nahoru, nebo něco takového, abych tam nepadal.
což ještě můžu předvést, půl blok, uděláme hladký půl blok, myslím, že takhle, kamenný půl blok. A potřebuju pomocný kamen a ty půl bloky. A tak toto můžu zavřít, akorát je to schůdek mírný, ale to se dá. Tak, no, tak to vyšlo, no. A tady vlastně taky můžu dát teoreticky, jakože nemůžu nad to, aha, to nejde dokonce. Jsem myslel, že to jako zakryju nahoře, ale ne, dobrý. OK, takže to je pro dnešek vše, já tu budu dále bojovat a snažit se získat diamantový krumpáč, na kterém bude ten něžný dotek. A teď už můžu mít zvuk trvale vyplý, nemusím ho pokaždé znova zapínat a vypínat, protože už je nemačkám podle zvuku, nedusím je podle zvuku, ale mám na to přesný časovač, který je nastavený a stará se o to, takže mi to ulehčí práci. Dneska skoro hodinový díl, sorry, snad to zkousnete, tak se mějte.